Hodně lajků. Hovnotný vlog, speciálně pro vás. Tady něco jako leze ze země. Co se to tady... Co se to tady děje? Kristý, máš tady bejka! Takhle jdou krávy. No a ten zbytek mám nevím kde. Upsi! Krávy! Kam jdete? Kam jdete? No, takže takhle tady chodí u nás krávy normálně, to je v pohodě. To občas. Jdeme krávičky, šup, šup, šup. Jdeme. Žádný víno. Šup, jdeme. Je krátko. Ta otevřená. Jo, sorry, utekla. Ježišmarja. Tak tady zůstaň. Tam? Takže v podstatě takové normální pasácké, farmářské, pozávodní. Poledne. Happy Kraus. Krávy. Happy krávy. Happy Kraus. Jo, happy goats. Zrovna nadšení mou návštěvu. Kristý, ti vykydám box. Co teda to? Jsi po těch závodech, jsi vyhrála. Co chceš, aby ti sestra vykydala box? Jestli se ti chce. Teda je hrozný vedro, jakože úplně hrozný. Já bych se nejdřív do toho bazénu. Do bazénu, jo? Jo. Sakra říká nejdřív do bazénu. Jenomže to bych pak musela to dělat v plavkách, to se mi nechce. Já se jako... Já teď jako nahodím tu alergii a pak... Tak jo, tak já to teda se do toho pustím. Okay. Vypadá to moc dobře, to bude alergický svět. No a my můžeme začít sbírat nářadí, takže vidle. Vidle. Samozřejmě mám bezpečné boty. To se nevšímejte. Takže vidle. Lopatu. Tady máme. No. Kde to máš? To hrablo. Mě to nechá někde u vozejku. No. No, jdeš pro to, prosím tě. Tady tu krásu. Rozsvítíme, aby jsme na to lépe viděli. A můžeme si povšimnout, že je to velký, ale velký chaos. Abyste si nemysleli, že jsem jenom chytrá a skutek utek. Že minule jsem tady pražila ségru svýma chytrýma řečma. Takže teď jdu na věc já. Tak, jsem to dlouho nedělala. Předem upozorňuju, že jsem jako hodně chytrá, už jsem to dlouho nedělala. Takže máme tady nějaký kýbl, ten dám na stranu. A začnu tím, že začnu selektovat čistou slámu, na čistou slámu do strany. Takže si musím jako zkontrolovat, jestli v té straně nejsou nějaký bobky. Což se může taky stát. Přijde mi podle jako pichu, že tam něco jako možná je, protože když tam nic není, tak je to jako měkký. A když tam něco je, tak cítíte jako nějaký jako bok, takový jako těžký pocit. Takže vidíte právě, máte rádi houbaření, takže to je taky podobný pocit, jako když něco jako hledáte a nacházíte. A hop s tím. Takže já si budu takhle hezky obstavovat box s tím čistým a doprostřed si budu dávat to špinavý. Když si všimnu, že je to trošku mokrý, tak už to vyhazuju. Tady máme trávu, což nevím, může to považovat ještě za dobrý, nebo jak dlouho to tady už leží? Mám ode dneška, ale jo. No, možná mi to tady trochu nech, ale ne. Většinou už to pak nejedí, ne? Hmm. A když jako už je to promíchané většinou s čurankama, tak... No, tak to vyhoď. Tak, no, tak, tady jako je to takový jako podezřelé do žluta. Tady je zase něco těžkého, vždycky to poznám. Pak si to třeba takhle rozhodím a když, si to, jako když je to žlutý hodně, tak to se vyhodím, jo. Tak tady to vypadá, že něco je nějaký puklatkotin. Jako, není to úplně ono. Jsou tam nějaký klacky. Jo, takže to vyhodím. No a tady, ono je dobrý, když svýho koně znáte a víte, kde přesně jako má tu strukturu. Ale u Royala má takový pocit. Takže to je docela... těžký. Takže už, já už jsem ráno cvičila
A ještě jsem teď natáčela závody s hodně těžkým objektivem, takže jsem tady třeba už v ruce. Takže, takže jako kydání to už je takový můj, jako bych řekla, trošku budoucí program ještě extra. Ale protože samozřejmě čím je člověk starší, tím začíná být tlustší. Takže nějaký kydání, který dřív dělal každý den, mu chybí samozřejmě. Takže jako sezení u počítačů, editace videí, tak to samozřejmě to tělo to není aktivní, jenom mozek převážně. A takový kydání, to je jako fajn, člověk si může do toho pustit třeba muziku, protože ono to časem trošku začne být i nudný, když už toho děláte jako hodně. Jako samozřejmě někdo to má rád, někoho to baví. Já jsem třeba byla v takové fázi, že jsem už ani nejezdila, protože už jsem jako byla vykydaná úplně. Jakože jsem měla vždycky školu a pak jsem šla kydat a na ježdění už jsem neměla fakt sílu. No. A tady je to fakt něco, protože tady je to jako už nějaká stará tráva s počůraným, takže je to už jako hraničí s takovou jako nemoc dobrotou. Tak a tady zapíchnu sestru přímo hovno, když je to jenom hovno, tak je to jednoduchý, ale většinou to je takový jako dar z nebe, když máte hovno, jenom hovno. Protože většinou je to sendvič. Někde musíte hledat, pokud jste lovci pokladů a rádi hledáte, tak samozřejmě najdete, ale musíte to několikrát proklepat, prosypat, abyste to našli. Občas samozřejmě minete, je to určitě pečlivá práce v celku. Čím víc to proklepete, tím jako lepší to bude samozřejmě. Dneska je teda ohromný vedro, jako říkám ohromný. A můžete si všimnout, jsem úplně důvod. Na těch závodech už mi to stačilo, tam už jsem jako byla úplně. Ale zase v tom boxe docela příjemně, musím říct, tady fouká trošku vítr. Že to není tak strašný, jak na tom slunci, ale tady jsem zase našla nějaký pěkný poklad. Okay. Tady si můžete všimnout, že zase úplný mix všeho možného. Bravo! Já nechci! Bravo! Proč ta kráva tak řve? To si chci těm ostatním. Jo, to ona je na samoce. Ona čeká baby, ne? Mhm. No. Tak a teď jsem tady našla zase poklad. To přátelé, hned bych šla do těch plavek, ale to by se vám moc líbilo, takže to radši... To radši necháme na jindy. Takže já jako jsem teď jako trošku zhubnul. Abych se vám pak líbila. A tak. Teď už jsme jako v takovém ostřejším sortimentu. Takže teď tady máme takovou jako, bych tomu řekla, vlastní ostrov, ve kterém pravděpodobně najdu nějaký jako horší věci. Většinou si to dám jako doprostřed, ještě to jako prokontroluju, proklepu. Když to jako není vysloveně žlutý, jako žlutý to je, ale jako pročůraně žlutý, tak to ještě z toho jako vyhodím, když je to čistý. Tady je mega hovno. To bylo náročný. Mě zítra čekají workout nohou, ty ruce už toho mají dost. Ej. Tak a tohle to už asi půjde jako. Nechápu, jak to mohla kydat těma plastovými vidlema. Tohle bych už asi... jsem dvoje zlomila. Já to už se dvoje zlomila. No a teď to přijde. Teď jsem vydloubla ten špavek. A to vás jako pole úplně v packa smradu. Jo. Tak. A jsme tam. Je to tady, odkryváme to. Jo, nejsem v kondici, musím říct. Jako, jestli si myslíte, že tohle je jednoduchá práce, tak jste na obrovském omylu. Obrovským. Teďkon asi budou už poslední vidle a asi budu muset vzít už nějakou lopatu, protože si můžete všimnout, že už nic moc.
Ale zase, zatím to nemám okolo kolečka jako ségra. Že? Dovol. Protože ty jsi to měla úplně všude a já to tam hezky nandávám. Tak. Jinak, dneska jsme byli na těch závodech. To jsem teda nenatáčela, protože to je furt to stejný dokola, znáte to. Stres a tak. A já jsem jenom jako podpora ségry, takže uvidíte teď jí podporu k ideálním. Já si říkám, řidič, oška, kydač. Nehlaste se všichni, já vím, že tu ségru bych chtěl každý. Jo. No. Pak tam máme dědu, který s náma dneska výjimečně jel. A děda to je šampion. A děda nám to se samozřejmě nás obohatil o spoustu nových věcí a jakož nás nezapsali do seriálu, teda měli, jakože to mělo být vyhlášený, tak jsme strávili trošku delší dobu na vyhlášení. Ségra teda jako zase vyhrála, akorát o tom nikdo neví a v tom je ta skromnost. V tom je ta skromnost. To je příklad, ten se vemte do života. No, takže ona jako kdyby vyhrála dvakrát, tak by to bylo divný, takže proběhla ta skromnost. Ale my jsme byli už v takové fázi, že nám bylo taky vědro, že jsme chtěli už jenom vzít ten průkos a je to nějaký seriál neřešit, ale problém byl v tom, že jsme tam tak trošku jeli k tomu seriálu. To by bylo trošku zbytečné. Ale to je přesně, to vám ukazuje důvod, jakoby, kdyby tam ten seriál třeba nebyl, tak by jsme tam třeba ani jako neměli potřebu takovou vyjet, ale když už jsme to teda jeli dvakrát, tak už když je to 5 minut, tak už to pojedeme 3krát, jo? Pak možná 4krát. Ale vlastně, si vemete, že to jsou jediné závody, na kterých jsme letos se ségrou jeli, teda já jsem je nejela, já jsem jenom ta Oška. A jako ono, jezdíme furt do MK. Děda říká, že to je trapný, ale já si myslím, že to úplně stačí. Mm-hmm. Jako reálek už není nejmladší, to je 14. V drezurách na parkouru. Takže samozřejmě, no, dneska samozřejmě to bylo taky jako zajímavý v tom, že Roálek si tam přivezl Korý a Korý se zamiloval, takže měl trošku show, ale naštěstí se pak prací uklidnil, takže. A můžete si všimnout, je to tady hezky s gloupnem Tomek. Tyjo, podívejte se, ono to většinou jako pak má ještě lepší kvality, když to tam je třeba dlouho. Ty brďo, ale kydatko je to asi, je slabý odvar než kydat krávy, že jo? Krávy to je ještě větší jako. No a teď budu potřeba smeták, protože už to začíná, anebo stěnu. To bude se doma vonět, to bude nadšení. Jdeme smetákovat. Hurá. Nádech. Já jsem chtěla, abyste měli taky něco užitečného z reálného života. Takže pokud se vám tyhle ty videa líbí, nezapomeňte lajkovat, protože jako vyžadují velkou, jako velkou práci. Segra musí držet kameru. A ta kamera je docela těžká, takže určitě nezapomeňte dát like během videa, protože pak vám natočí i víc videí. Já když sama mám natáčet, tak je to docela těžký, ale jako ségra, když mi to pomůže natočit, tak máte i mě, jaký dál. Ale vy musíte lajkovat, komentovat a odebírat, protože když nebudete, tak to nebude moc dělat. Že ségra nebude držet kameru. Můj manžel ten už ji držet nechce, protože bohužel ta podpora není taková, jako jsme potřebovali. A takovýhle content, hodnotný. Normálně. Co to bylo? Ale tady normálně, pojď sem. Tady něco jako leze ze země. Podívej se na to tady. Něco leze ze země. Vidíš to? Co si myslíš, že to je? Koukej. Mě to prdí. Fuj. Já nevím, co to je. Maria, co s tom našlo? No já nevím. Jsi nějaký zlatý grál? Tam někdo kadí pod zemí, ne? Fuj. To už vypadá jako reálný hodno. Co já tady ještě dneska nenajdu.
asi, to vám teda povím. Já jsem tomu chtěla říct, Kristýna vždycky říká hovnotný vlog, to je, co mají lidi nejradši, hovnotný vlog. Já si myslím, že tohle je vysloveně hovnotný vlog, protože to má velký hovnoty, a jako vysloveně hovna, čuránky a tady ještě nějaký hovno z podzemí. Tak. No a teď to jako do metu, samozřejmě, abych vás příliš dlouho nenudila a necháme to pak trošku jako vyschnout, vysmradit, než to zase dáme dohromady, protože třeba dobrý, když je takhle teplo, tak to necháte jako vysušit, aby to dýchalo, protože když to tam pod jako něco na tom bude ležet, to nebude tak pak vyschlý. Tak. Docela dobrý, docela to ještě smrdí, ale řekněme, že půjde. No a můžete se podívat, že moje kolečko okolo je celku dobrý. To bude teda vidět. Takže já jsem dneska pokydala, ještě to odvezu na hnůj a zbytek si, ať si udělá ségra, já už to mi vedro, takže teď půjdu do toho bazénu. A já doufám, že jste si tohle video užili, protože mě vidět kydat jen tak jako neuvidíte, takže hodně lajků. Hovnotný vlog speciálně pro vás. Mějte se hezky. Ahoj! Jak to, že jsi mi to odvezla? To je ucít do toho bazénu. Už to odvezla. Já bych to dodělala. Teď jsem ponížena. Podívejte se, jaký čisto jsem vytvořila. Krásně. Tak jdem do toho bazénu. Jdu